My machines are hungry. Gather me some spare parts. Takže máme jít dole velká a sehnat skřity. There are so few rules to our world now. So little truths. But there is one rule we all know and respect down here. Beware the ink demon. Stay out in the open for too long and he will find you. For if you see him, if you don't, well, I enjoyed our date. Now, let us begin our work. Já zde, kde se máme vyhýbat k démonovi. Empty. Nothing in here. Ah, that should be plenty. Return them to me. And try not to die on the way back. Já už mám tady taky jen. Proč mám tam furt jenom stejně nic nedělá? Bendy said I had talent. He was always a good liar. Still, he was once a very handsome man. Another day, another dollar. If you're gonna catch them, you'll have to learn to move quietly. Come back to my door. I have something that you'll need. Jo. Takže na levelu 11 máme sebrat nějaký tlustý ghost. Takže takhle, OK. Back to the old grind. I don't know if I tak je strašně pomalý, tyjo. No konečně, už seš tady, budu se zase. In.
to všechno, nebo ještě ne? I'll make this simple. Look for valve pads. Turn the little wheels. Then bring me their power cores. Please don't make me regret sparing you. I can always change my mind. Co to je? Tak mám být se špuntem. A nějaký je level P. Kde mi jenom popatrujíš. A jde to pomalu furt. Do toho se dá vle. Dá. A vidím jenom tímhle tím kluzem. Efficient little errand boy, aren't you? Yeah, teď se máme vrátit k ní. Tak a teďka zase čeká na ten pomalej, velmi pomalej výtah. Proč zase jel nahoru ty logy? To tady chvilku nemůžu počkat.
Always on time. A Bendy. Hele, to jisté, že tam máme zničit všechny ty plagáty. Tyjo, těch plagátů, těch tam je, to mi bude trvat půl hodiny. Běž pryč. Zaháním tě. Musíme počkat, až zmizí ty skvrny. To naznačuje, že tady ještě je. Tyjo, proč zrovna teďka se tady musí procházet? Už je tady zas ty voky, tak ať zdrhne někam pryč. Najednou zase jede rychle. To je divné. I better get overtime for this. Tak jdem dál. Už je to všechno, nebo to není všechno, tyjo? Yeah.
sekeru. Jsem zpátky, tak co zase chceš? Ale ty mě pošleš znova proto. No jo, ty nogy! Ne. Že to nebudu zase dělat znova. To je teď těžký drop, jo. Tak vypadá, tak už to je hotový. Máme jít níž. Takže tohle je level 9, takže my jdeme do 14. O, a ty tady furt jenom jezdíš, viď? Taky makej chvilku. Takže se máme držet z jeho světla také. Mě ho nezahvídnul. Počkám, až půjde zpátky tam.
se randomně schovávat do těch těch. Tyvo, kdy to bylo okolo. Jo, takže on cítí, že ty srdce jsou pryč. Takže uděláme dobře, když se budeme schovávat. Tam nemá nic. Tam je další skříň. Tady nic není. Jsem dobrý. Já, takže on ví, když to vezmu a běží za tím. Je dobré najít, kde jsou ty skříně. Je tady srdce, ale skříně kde? On jde tamhle, on jde tamhle, to je špatný, to je špatný. Dobrý. Ty vogy... Fakt scary. Ať už to mám za sebou. Takže tamto jsem někde minul. Já běžím pryč. Pryč, pryč, pryč a pryč. Ty fucky. Dělej, dobrý.
To je takový úplně divný. Strašný. A nic, dobrý, máme to, hotový. Doufám, že už je to všechno. It seems we've reached the end of my to-do list, my little errand boy. I hope you enjoyed our time together. I'll always treasure it. Return to the lift. It's time to go home. No tak konečně jdem domů. Another day, another dollar. Ty vogy. Alright, Joey. I'm here. I'll just see what you find what you wanted me to see. Tak jo, tak tohle to už bude konec. Vlastně po hodině. A tady vidíte, že v dalším díle mám zachránit Borise, protože jsme tady spadli od někaď. Tak jo, doufám, že jste si video užili. Zanechte like, dejte odběr, klidně nějaký komentář. Možná budu dělat nějaký secrety, jestli tady jsou, to si ještě zjistím. A to je pro dnešek vše. Takže ahoj!